Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska je to pěkně skurvená, nevím, jestli to je prostě prohádka skurvená reakce, ale dneska budeme reagovat na kluka, který hejtoval pana Hagiho. Jdem na to. Co kurva nasraje? To hajzlo, Jinak natáčím to přes mobil. Kolik to? Najdeme si to, man, bitch. Tak najdeme si to YouTube. Jinak jsem tam přihlášený, kdyby něco. Kurva. Piči. Ty vole, no, ty jsou. Přiháčko. Jsme to tady.